Trávu ve městech nemusí sekat jen motorizované sekačky a kosy, jak tomu bývá hlavně tady v centru. I v Praze se uplatňují tradičnější způsoby – pastva ovcí, kos a skotu. Ve zvláště chráněných územích tato pastva pokračuje již od roku 2000. Historicky však do Prahy patří ještě mnohem déle. Vedle mě stojí specialista péče o chráněná území z pražského magistrátu, pan Jiří Rom. Dobrý den. Dobrý den. Proč se zvířata k pastvě používají? Když odhlédnu od nějakého hospodářského využití, což není náš případ, představují pasoucí se zvířata poměrně vhodnou formu údržby zelených ploch, která navíc velmi prospívá ochraně přírody. V čem je pastva výhodnější oproti sekání motorizovanými sekačkami? Z hlediska ochrany přírody má pastva celou řadu benefitů oproti kosení. Asi nejdůležitějším benefitem je rozrušování travního drnu pomocí paznechtů, případně kopítek. Takže bez pastvy by se v pražské přírodě nevyskytovaly vzácné druhy zvířat a rostlin, je to tak? Je to tak, že pastva připravuje vhodné podmínky pro nějaké konkurenčně slabší rostliny nebo nějaké celé skupiny bezobratlých. V jakých lokalitách můžeme zvířata potkat a kolik jich je? Těch lokalit je celá řada, aktuálně přibližně 70. Používáme k pastvě 6 stád, z toho 4 stáda jsou smíšená, tvořená ovcemi a kozami. A v každém takovém stádu je přibližně 70 kusů zvířat. Zbylá 2 stáda jsou tvořena hovězím dobytkem a v těchto stádech je přibližně 10 kusů zvířat. Můžeme se těšit, že i tady v centru bychom potkali pastvu ovcí a kos místo sekaček? V úplném centru Prahy o pastvě neuvažujeme. Lidé, kteří by chtěli zvířata vidět, musí zajet do nějakých okrajových částí hlavního města. Zvířata ve stádech nepatří hlavnímu městu Praze a po skončení sezóny se tak vrací zpět do svých domovů. Pastvu pro nás zajišťují soukromí zemědělci, kteří obstarávají i 24-hodinový dozor nad zvířaty. Tady v přírodní památce Ctirad se právě pasou zvířata pana Antonína Zemana. Kam se stáda na zimu přesouvají? Na zimu ovce přesouváme na louky, k nám do Pitkovic. Takže zvířata nemají žádnou svoji salaš? Žádnou salaš nemáme, žádný přístřešky. Jediný, kdy mají jako, něco jako přístřešek, je při bahnění na jaře, březen, duben, tím děláme malé přístřešky pro jehňata. Přepravujeme ovce vozíkem za auto, a nebo když to umožní situace mezi lokalitama po kopitě. Je poznat, že se zvířata pasou přímo v Praze? Je rozdíl proti vesnici? Je to poznat, je tady větší výskyt turistů, větší množství lidí, kteří venčí psy. Ale ty ohlasy jsou většinou pozitivní. Kolik stád v Praze máte a je těžké k ním sehnat pastevce? Po Praze máme 3 až 4 stáda, zhruba 50 až 100 kusů na stádo. A sehnat pastevce je velice obtížné. Mimo hlavního města využívají vaše služby třeba i některé soukromé společnosti? Ano, využívají například AOPK, Středočeský kraj, nebo i nějaký soukromníci na rekultivace, na výpasy přírodních památek a podobně. Jak se pastevci dorozumívají s pasteveckým psem? Pro dorozumívání jsou mezinárodní povely anglické, které se využívají na celém světě stejné. Bačíkám. Uvej. Pus povej. Pastevci existují od pradávna, prakticky od té doby, kdy lidé zjistili, že zvířata mohou ochočit a chovat. Pastevec celý den dohlíží na zvířata, jestli mají dostatek potravin a jestli spásají pouze lokalitu, která je jim určená. No a o jejich práci si popovídáme s jedním z nich, s panem Martinem Bělem. Jak dlouho děláte pastevce? Pracuji pro farmáře už 3. léto, vždy od konce května do konce listopadu. Takže jsem s kravičkama půl roku, každý rok v přírodních památkách v Praze. Je pastva kraviček náročnější než menších zvířat jako ovcí a kos? Řekl bych, že to je snazší už jenom tím, že jich je 10, jsou to velká zvířata a lehce se spočítají. V čem spočívá práce pastevce? Nenudíte se tu celý den? No, já mám hlavně na starost ten ohradník, který musím zkontrolovat, jestli je v něm prout, jestli není nikde protržený. A potom vlastně spočítám kravičky, jestli jsou všechny, jestli nemají nějaká zranění, nebo jestli mají dost zeleného, vlastně rozšiřuju ten ohradník. Je potřeba mít někde vždy zdroj vody a pak se jim ještě v létě dává sůl a to je víceméně všechno.
A jak dlouho trvá kravičkám spást tuto louku? Ono vždy záleží na ročním období, na tom, jak je tráva vzrostla. A třeba plocha tady za námi jim trvala zhruba týden. V centru města tedy budeme motorové sekačky potkávat i nadále. Od jara do podzimu ale můžeme navštívit kraj Prahy a podívat se, jak se seč trávy uskutečňovala dříve. Využít k tomu můžeme třeba oboru Hvězda, Prokopské anebo Šárecké údolí.